zdravím. Já momentálně jedu z autoškoly, 7. mám zkoušky na Ečko. Profesor zatím ještě nevím. No a my se podíváme na VRC soutěže o dron s HD kamerou. Ano, takže výherce je Jiří Hamsa, vřele gratuluji. Zároveň poprosím, aby do mailu poslal adresu a telefonní číslo, kam výhru poslat. No a vy ostatní se můžete těšit na další soutěž, až bude. No. Jinak už se na vás těším, až se bude znova natáčet. V práci mě natáčení dovolí, v tom problém není. Akorát to bude ještě nějakou chvíličku trvat, než nastoupím. Během února bych měl mít zkoušky všechny hotové. Teďka ještě 10 dní, než se vydá nový řidičák. Já doufám, že to bude třeba o něco dřív, ale uvidíme. Jinak už mi to chybí. Už nevím doma, co dělat, to je... Jinak v pondělí valím ještě na psychotesty. No a jaka mám, já autoškolu mám trošku z ruky, asi 65 km, ale... Zás mám spořivé auto, tak je to jedno. Což je na pohodu. Ani nevím vůbec, o čem vykládat, jako doma učení, televize, jídlo, učení, televize, jídlo. Jsem tam se projít ven, prostě mě doma nic nebaví. Venku se nic dělat nedá na zahradě, všechno zmrzlé. Dneska ráno, jak jsem vyjížděl, tak náledí jsem málem nevyjel ani ze dvora. Prostě stojí to za pendrek. Nic, já to tady nebudu prodlužovat, takže ještě jednou velká gratulace Jiřímu Hamsovi a jak říkám, nezapomeň poslat adresu, telefon a odešlu to přes zásilkovnu. Jo, a ještě výdejní místo zásilkovny a to by mělo být všechno. Tak se zatím mějte a uvidíme se co nejdříve.